Členové zastupitelstva města Kralup nad Vltavou se zúčastnili dalšího výjezdního zasedání. Cílem výjezdních zasedání je bližší poznání problematiky různých městských zařízení, škol, ale také obeznámení se s podniky a firmami, které na území města působí. Tentokrát zavítali městští zastupitelé do akciové společnosti MERO a do nové služebny městské policie. Městskou delegaci přivítal generální ředitel akciové společnosti MERO inženýr Václav Franz a pozval přítomné hosty nejdříve na exkurzi administrativní budovy. Kromě kanceláří a dalších vnitřních prostor si zastupitelé prohlédli místo setkávání celé firmy v atriu, kde byla vytvořena procházková zóna s možností konání různých recepcí a oslav. Zajímavé bylo vidět i zázemí firmy se sportovištěm, do kterého mají přístup jak pracovníci firmy, tak i rodinní příslušníci. Fit centrum, solárium, sprchy, hala na ping-pong a další sporty nabízí různé možnosti relaxačních cvičení, samozřejmě mimo pracovní dobu. V akciové společnosti MERO platí velmi přísný docházkový systém. Každé přerušení pracovní doby je zaznamenáno na docházkové kartě zaměstnance. Například pokud jde na svačinu, nebo pokud si jde zakouřit ven, protože v budově je kouření zakázáno. V zasedací místnosti se pak zastupitelé dověděli základní skutečnosti o akciové společnosti MERO při prezentaci inženýra Šmulíka, technického ředitele MERO, inženýra France, i v rozhovoru s inženýrem Baranem z německé dceřiné společnosti MERO ve Foburku. Součástí MERO je centrální tankoviště ropy v Nelahozevsi a stanice údržby na Uhách. Hlavní činnost MERO je přeprava a skladování ropy. Provozuje a vlastní ropovod Družba, který vede do Čech z Ruska a zásobuje rafinerii v Pardubicích a Litvínov. Kralupskou rafinerii zásobuje ropovod Ingolstadt, který také MERO provozuje. Na centrálním tankovišti ropy v Nelahozevsi je 10 nádrží na ropu, 4 menší technologické a 6 velkých skladovacích o objemu 100 000 metrů kubických. Další 4 nádrže jsou rozestavěné, jedná se o jedny z největších nádrží na světě, o objemu 125 000 metrů krychlových. Ropovod Ingolstadt je dlouhý 347 km, má průměr 70 cm a kapacitu 10 milionů tun ročně. Využívá se přibližně na 25%, je celý v podzemí. Potrubí je dvouplášťové, podél vede optický kabel. Vše je řízeno dálkově. Uvnitř potrubí se pohybují ježci, kteří snímají sílu vnitřní stěny, mapují trhliny, čistí stěny potrubí a podobně. V rámci kompletní modernizace ropovodu Družba proinvestovalo MERO v posledních letech 1 miliardu 300 milionů korun. Každý zásobník ropy má vlastně 2 obaly. Ropa se skladuje ve vnitřní nádrži, která je celá zapuštěna do větší nádrže. Střechy jsou plovoucí. Zásobníky s vodou na hašení, stabilní hasící zařízení a celá řada dalších bezpečnostních opatření zaručuje vysoký bezpečnostní standard. Od roku 1995 se nestala v MERO jediná havárie ani žádný pracovní úraz. Městští zastupitelé měli možnost prohlédnout si také řídící centrum centrálního tankoviště ropy, u kterého je plánována modernizace v roce 2004. Dalším cílem výjezdního zasedání zastupitelů města byla nová služebna městské policie. Od začátku dubna mají strážníci městské policie svou základnu v budově městského bytového podniku v Lopči. Zastupitelé si prohlédli kanceláře, zbrojnici, denní místnost i monitorovací systém. Činnost městské policie je z obecního pohledu chápána jako veřejně prospěšná činnost. Kralupy nad Vltavou se řadí k přibližně 300 měst a obcí České republiky, jejichž zastupitelstva se rozhodla poskytnout občanům tuto nadstandardní službu, již právě vykonává městská policie. Úkoly městské policie vyplývající ze zákona 553/991 sbírky o obecní policii plní v současné době v Kralupech 18 plně kvalifikovaných strážníků a 4 operátorky kamerového systému.
Poslání městské policie je především preventivní. Působí při zabezpečování místních záležitostí veřejného pořádku, ale v případě porušení zákona jsou strážníci oprávněni ukládat a vybírat v blokovém řízení pokuty za přestupky, upozorňují osoby na zjištěné nedostatky, řeší přestupky proti plynulosti a bezpečnosti provozu. Součástí městské policie je dohlížecí kamerový systém.